Startuje další bludiště a vám můžu slíbit, že dnes to bude mimořádně napínavé. A to proto, že tady máme na jedné straně družstvo, které dvakrát bezkonkurenčně a s přehledem zvítězilo a naproti nim postavíme nováčka, pojďte sem, interní informace, který je vynikajícím způsobem připravený a taky velmi nadějný. Takže se těším, pro nás diváky to znamená opravdu napínavou podívanou a my už se teď podíváme na nominace. Chemici, to jsou prostě profíci. Vždycky vědí co a jak, všem vám tady daj na frak. A zatím to do puntíku platí. Já jsem rád, že jste přijeli i po třetí. Vítám celou vítěznou úspěšnou sestavu. Kapitánko, pojďme ale přes všechny ty vaše úspěchy zkusit vzít tu druhou stranu. Pojďte mi říct, čeho osobně máte vy největší obavy, co vám dělalo největší problémy. Začneme u tebe. Největší problémy nám dělal jednoznačně balancovník. To je názor kapitánky. Co ty myslíš, Martine? Tak mě největší problém dělala ta síť. Jsem byl dost nervózní. A ty jsi byl na kterém místě? Já jsem byl z druhé strany ty Jako sítě. trháč nahoře. Jo. No jo, Karle? Mě dělali problém docela ty otázky. Já myslím, že ne. Ty jsi právě odpovídal celkem rychle a většinou správně. No a byli jsme nervózní. Tak nebuď, to je zbytečný v tvém případě. A Juda? No tak pro mě byla určitě nejtěžší ta překážka, to zavěšování v posledních sekundách. No ty máš to nejhorší místo. Lezec, který má tu největší odpovědnost. Myslíš, že tě nominují i dneska? Nominovali. Jsi neprotestoval vůbec? Tak já nemůžu nic namítat, kapitánka rozhodla. Jasně. Kapitánko, ty mi ještě můžeš říct jednu důležitou věc, jak se třeba v hokeji dávají takové ty ceny pro nejužitečnějšího hráče. Koho z tvého týmu bys touto cenou obdarovala? Já bych obdarovala diváky, protože navodili tu nejlepší atmosféru. Hezky, velká pochvala. Konec konců divácký tým a publikum je strašně důležitý. Pro ty, kteří vás ještě neviděli, navrhuji právě teď exkurzi do Klatov. Úspěšné červené družstvo přijelo právě z Klatov, centra západočeského Pošumaví. Tohle město založil král Přemysl Otakar II. Už ve 13. století. Hlavní dominantou klatovského panoramatu je Černá věž, postavená v 16. století. A tohle už je gymnázium Jaroslava Vrchlického, odkud červení přijeli. Fanoušci červeného týmu už vědí všechny důležité informace. Já ještě připomenu váš úspěšný název. Tohle jsou chemici. Tady je vaše místo a my už se půjdeme podívat na nováčka. Pojďme na ně. Střítež nad Ludinou je podhorská obec, která leží na okraji Oderských vrchů. Rozprostírá se podél potoka Ludiny v úzkém táhlém údolí navazujícím na Moravskou bránu, asi 5 kilometrů severně od hranic. V téhle krásné obci žije 840 obyvatel. Tři, čtyři. Až se přeslou bludišťáci, teď jsou tady střítežáci. Když začneme makat, všichni budou plakat. Paráda. Opět hodně ambiciozní pokřik. Já vás tady vítám, kapitánko, ahoj. Ahoj. Zeptám se na interní informaci, kdo je strůjcem toho, že jste přijeli k nám do bludiště. Koho to napadlo? Moje spolužačka. A ta je kde? Máme ji tady někde? Tady. Tady, děkujeme, že jsi převedla tento tým. Pojďte, když jste už byli nominovaní, pojďte nám říct, v čem jste nejlepší a trošku se nám představte. Tak já jsem Martina, ve škole mě baví angličtina a matematika a jinak ráda lyžuju, jezdím na kolečkových bruslích a ráda čtu. Ty máš úžasné schopnosti. Já jsem Pavel, rád sportuju, jezdím na snowboardu a nejradši mám tělocvik. Jo, a co třeba čeština? Čeština, co taky jde. Taky, lehce. Ahoj, já jsem Vašek, rád čtu a hraju na trubku a ve škole mě baví matematika. Ano. Ahoj, já jsem Peťa, rád jezdím na kole a lyžuju a ve škole mě baví fyzika a tělocvik. Tak ty máš naprosto úžasný, kapitánko, jenom mám pocit, že tady trochu převažují sportovci. Kdo bude zachraňovat tu vědomostní část potom? Tak asi já a Vašek. Co už jiného zbyde? Jinak se podívej k soupeři, tam je taky jedna kapitánka a 3 chlapy. To je nějaká nová móda, nebo to vzniklo náhodou? Ne, tak kluci mě přehlasovali. Oni nechtěli být kapitánem. Ne, Tak hele, kapitánko, máme ještě nějaký název. nebreč. To bylo na mě teďkom. Ne. Mně se brečet ještě nechce. To je název. No. A proč zrovna nebreč? Tak my jsme nemohli dlouho na nic přidat, tak Jo. jsme... Tak hlavně přišli na soupeřům to. asi budete vzkazovat během hry, až budete vyhrávat, nebreč. No, A oni vám pak doufám. taky. Dobrá, modrý tým, nebreč! Tady je vaše místo a já už se nemůžu dočkat, až začne první kolo. Málo kdy se stává, že by to u nás v Bludišti
děti vypadalo jako v mateřské školce. Dneska jsem zadal soutěžní úkol a už si tady všichni hrají krásně. No, já ještě upřesním, víte, o co půjde teďkom? Co bude vaším úkolem? No hrát si. No hrát si, ale samozřejmě taky soutěžně stavět komín. A co možná nejvyšší. To vám vyhovuje nebo ne? Já myslím, že jo. Já myslím, že určitě krásný úkol. Máte proto nějaké předpoklady, schopnosti, trénink? Určitě, praxi? trénovali jsme celé večery. Takže vidím, že tady bude určitě vysoký komín, je to tak? Máte dost vysoký strop? Máme. A máme i dost kostek. Tady vidím krásná pyramida, ta je sice mimo soutěžní, tady bych mohl dát body jenom za umělecký dojem. Jak vám to vyhovuje? Je to opět o náhodě. Opět, jo? Já myslím, že to bude o schopnostech. To je o tom... přesně náš styl. Jo? Tak dobrá, těším se. Teď už poprosím veškerý materiál zpátky do košíku. Tady se bude bojovat dál a vaše boje a tréninky se budou odehrávat v šatně. A já tam za chvilku dorazím, tak doufám, že uvidím vysoký komín až po strop. Trénink začíná! No a vy pojďte za mnou. Je to úkol pro celé týmy, opět budeme bojovat o soutěžní obory, máme je nahoře v kapsách bludišťáku, tak se nachystejte. Houpačky budou v akci už za chvíli. Já tady mám nabídku pod jedničkou České báje a pověsti, 2, čeští sportovci, téma číslo 3 znamení zvěrokruhu a téma číslo 4 komiksoví hrdinové. Já si troufám tvrdit, že já si tuším, o jaká témata bude největší zájem, takže komiksy a... Pro 2 a pro 4 půjde. 2, 4, přesně jsem to říkal. A co ty? Taky 2 a 4. Taky, to bude velká mela. Bude hodně záležet i na vás, jak budete rychle tahat, taky na správném načasování rozhoupání. Připravte se, pozor, start! Raman Strazilevský a agresivní červený tým. 4, co s tím, kdo si dá ty komiksy? No, to bylo něco. Tak jemně utrhnout. To byla skoro přihrávka, že jo? Taková. To ti soupeř hodně pomohl. Bys mu mohla za odměnu tu 4 věnovat ještě. Ne, mě bude stačit, když mu poděkuju. Jo, tak ona ti děkuje, ale 4 prý nedostanete. Tak si to klidně vemte. Pojďte ke stolku. Byla to dobrá bitva. A uvidíme, jestli to byla dobrá volba. Třeba i ty komiksy budou zrovna těžkým oborem. Začínat bude červený tým. Čeští sportovci za 3. Čeští sportovci za 3 bludišťáky. Přiřaďte k sobě fotografie a jména českých sportovců. Máme 4 fotky, 4 jména. Tomáš Berdych C. Tomáš Werner D. Antonín Panenka B. a Lukáš Polart A. To je dokonalá odpověď. Je to tak. Ani jedno zaváhání a hned jsme k červenému skóre mohli přičíst 3 body. Šanci mají modří. České báje a pověsti za 1 bludišťáka. České báje a pověsti za 1 bludišťáka. Snad každý ví, že Horymírův kůň se jmenoval Šemík. Víte však, jakou měl barvu? Tady jsou 3 možnosti. Bílou. Bílý, že by byl? Je to správně, samozřejmě. Ale je vidět, že moc jistí jste si nebyli. Vracíme se k červenému týmu chemici. Komiksoví hrdinové za 3. Komiksoví hrdinové za 3 bludišťáky. A teď se ukáže. Přizaďte k sobě jména a postavy komiksových hrdinů. Garfield A. Superman C. Flash Gordon D. alebo B. Je to definitivní odpověď? Ano. A je to špatně. 2 jména jste přehodili, takhle to mělo vypadat. A komiksy se nám najednou nevyplácí. Vracíme se k modrému týmu. Znamení zvěrokruhu za 1. Znamení zvěrokruhu za 1 bludišťáka. Víte, kolik znamení má takzvaný tropický zvěrokruh, který se v našich zeměpisných šířkách využívá nejčastěji? 12. Ano, přesně tak, 12 znamení. Výborně, možná jste mohli být i trochu odvážnější, ale máte úžasné 2 body. Začátek byl velmi slibný, já se těším na pokračování, teď ale dostáváte prostor vy, televizní diváci. Dnešní otázka je filmová a mě zajímá, která zpěvačka hrála ve filmu Evita v roce 1996. Věděla bys to? Ne. Co ty? Ne, ale myslím si třeba Lucie Vondráčková. To je typ, jo? No. No tak Lucie Vondráčková by určitě hrála výborně, ale ten film byl zahraniční, což je další nápověda pro vás. Napište nám jméno zpěvačky, která se objevila ve filmu Evita. Tady jsou motivace, tyhle báječné encyklopedie můžete vyhrát třeba právě vy.
Doufám, že nemáte strach z pavouků. Naše překážka je teď vyloženě pavučinová. Opět jí mají na svědomí kluci z Lanového centra. Já vás zdravím, chlapi, ahoj. Ahoj, Romane. Pájo, začneme u tebe. Dlouho jsme se nebavili o tom, co je u vás nového. Tak u nás nového je to, že jsme vyškolili nové instruktory do Lanových center Proud, kteří se zrovna těší na nové klienty a jsou plní síly na ně. Na novou sezonu. A chystáte něco speciálního třeba pro diváky Bludiště? No já myslím, že by je mohlo právě zajímat, že v tuto chvíli na stránkách www.lanovecentrum.cz jsou informace o expedici Karakoram, což je vlastně velká soutěž pro školy základní v celé republice. Věřím tomu, že když se přihlásí, tak neprohloupí a bude to minimálně dobrá zábava. Tak já se přimlouvám, abyste potom ty nejlepší poslali sem k nám do Bludiště. Zkusíme s tím něco udělat. Budou excelovat. Děkuju. Pojďme připravit všechny soutěžící. Vy už připraveni jste, vidím na síti, takže pozor. Start! A jedem! Zlatý Bludišťák, kdo tam bude rychlejší? Zase! O kousek rozhodovali centimetry. Od první vteřiny má tenhle souboj úžasnou diváckou kulisu a sami jste mohli vidět, jak to všechny hned ze startu pořádně nakoplo. Pokud diváci v povzbuzování nepoleví, uvidíme možná nějaký rekord. Tak hurá na Bludišťáky! Tím si jedou poměrně dobře. Hlediska rychlosti pohybu po síti je to určitě nováčkovský nadprůměr. Ano, aklimatizace modrých proběhla rychle, už se pohybují po síti jako zkušení mazáci. Pavučina, ta patří mezi středně těžké překážky a tak mají velkou šanci potrápit zkušený červený tým. Do několika málo vteřin půjdeme nahoru, chystá se to u červeného týmu. Náklady jsou připraveny na obou stranách a začíná měření sil. Chemici získali mírný náskok jak z hlediska pozice, tak z hlediska obsahu jejich nákladu, který se leskne zlatem. Ale věřím, že modří budou bojovat jako lvy, aby soupeře dohonili. Jo. Jde to lépe, než jsem čekal, musím oba lezce pochválit. Lezou velmi rychle a tak dnes můžeme očekávat vysoké skóre. Modré družstvo, pojďme dolů. Nováčci se opravdu snaží a sami vidíte, že není třeba mít respekt ze zkušenějšího soupeře. Co se týká rychlosti, dostávají chemici na frak. Konečně zavěšeno. Chystáme další náklady. Pojďme na to. A Juda vrací úder. Červení se dostávají dopředu. Byl rychlejší na žebříku. A už je to opět srovnané. Petr od modrých je velmi rychlý a zavěsí zřejmě jako první. Je to tam, hotovo. A co červení? Tak. Pěkně. Tak, já myslím, že tohle jsou, Mirku, ideální adepti na vaši soutěž. Hurá do Lanových center. Chlapi, jak jste spokojení? Dobrý, šlo to. Já myslím, že lepší to být nemohlo. Škoda za ten zlatý Bludišťák. No jasně, ale to byl kousíček a to se prostě vždycky stane tak, že to má někdo. Takže tady máme naprosto kompletní sbírku celých 12 Bludišťáků. A tady je to samé v bledě červeném plus ten zlatý, takže 17 bodů. A dnešní rekordní Bludiště může pokračovat. Pojďme do šaten. Tady je první stavební četa a pokus o stavbu roku. No, vzhledově nuda, tak snad to bude alespoň vysoké. Pojďme na druhou šatnu, tady nám to taky hezky roste. Dokonce do závratných výšin. Moc se těším na měření sil ve studiu. Já jsem v úvodu naší soutěže hodně chválil modrý tým
Říkal jsem, že jsou výborně připraveni. Musím říct upřímně, že zatím jste mě až tak nesklamali. To skóre je ale přece jenom o něco lepší u vašeho soupeře. Vy máte 14 bodů, soupeři mají 20. Tak co s tím? Co se s tím dá dělat? Tak ještě uvidíme, jak na tom budou naši učitelé. Tak na ně ale nemůžeme spoléhat, že jo? To ještě je hodně nejisté. Ještě snad nějaké ty znalosti, co máme. A kdo bude teď v hlavní roli? Kapitánka A tady Vaša. A Vašek, tak co Vašku, připraven? No jo, docela jo. Nějaká nervozita? Určitě. Je to jako stres třeba ve škole před písemkou, před čtvrtletkou nebo před poletkou? No, trošku větší. Trošku větší. Toho rád slyším, zase to možná bude o to zajímavější. Takže dávejte pozor, 12 otázek je tady a začínáme hned tou první. 5 prázdných políček. Hora Olymp má pro většinu Řeků posvátný význam. Podle řecké mytologie je tu totiž sídlo bohů. Víte, jak se jmenuje pohoří, do něhož hora patří? Hora Olymp má pro většinu Řeků posvátný význam. A já se ptám, jak se jmenuje pohoří, do nějž hora patří. A budete možná překvapeni, že se jmenuje úplně stejně jako ta hora. Olymp. Tak, hudba na 9. Tohle už budete vědět, doufám. Beatles jsou nejslavnější a nejprodávanější kapelou v historii. Víte, v kterém anglickém městě tato hudební... Liverpool. Ano, přesně tak. Tato velká legenda zešla z Liverpoolu. Gratuluju. A jdeme dál. Nejslavnějším a nejšikovnějším fotbalovým týmem byl jistě tým otce Klapzuby. Víte, kolik měl v knize Karla Poláčka otec Klapzuba synů? 11. Jasně. Klapzubová 11. Tak Vašku, ruce na tlačítka, jo? Je třeba se rychle hlásit. 8 polí. V posledních letech se čím dál častěji mluví o stoupající průměrné teplotě atmosféry a oceánů. Globální oteplování. A je to tak. Globální oteplování. Stačilo mi to přídavné jméno. A vidím, že jasnovědecký červený tým zatím boduje. Teď 6 políček. Člověk dorůstá v průměru 170 až 180 cm. Podle Guinnessovy knihy rekordů byl vůbec nejvyšším člověkem muž, který měřil 2,7 metru. Přesto člověk není nejvyšším savcem planety. Dokážete říct, kterému savci toto prvenství patří? Žirafa. Je to žirafa, ano. A údajně se podařilo kdysi zastřelit až 7 metrů vysokého samce tohoto živočicha. Takže až 7 metrů. Žirafa, dobrý. Teď sport na 6. Jistě máte ještě v paměti loňské letní olympijské hry v Pekingu. Víte, které město bude hostit příští letní olympiádu? Londýn. Konečně, ano! Tak první úspěch, bude to rok 2012 a bude olympiáda v létě v Londýně. Pojďme dál, teď 15 polí. Jistě víte, že nejvyšším bodem světa je vrchol Mount Everest. Dokážete ale říct, které místo označujeme jako nejhlubší na Zemi? Mariánský příkop. Je to Mariánský příkop. Výborně. Maximální hloubka asi 11 kilometrů pod hladinou moře. A to je dost. Teď film na 15 políček. Kdo byl režisérem filmu E.T. mimozemšťan? Steven Spielberg? Výborně, ano. A další otázka bude, kdo se hlásí největší silou potom, že? Chudák tlačítko naše. Teď 6 prázdných políček. Čím je z pohledu příbuzenských vztahů sestra vašeho bratra k vašemu dědečkovi? Sestra vašeho bratra k vašemu dědečkovi je? Vnučka. Je jeho vnučka, ano. Tak, pojďme dál. V anglofonním světě se množstevní jednotka tucet používá daleko častěji než u nás. Jaké množství tucet? 12. Označuje to 12. 12 kusů. A mám tu rychlou otázku, 4 pole. Který strom považují Češi za svůj národní? Lípa. Jak? Lípa. Lípa, ano. A ještě jedna možnost. Víte, ve kterém roce napadly armády Varšavské smlouvy naše území, aby násilně potlačili zdejší pokusy? 1968. Byl to rok 1968. Trvali jsem, aby potlačili pokusy o reformy tehdejšího režimu. Tak, no, tak nemůžu říct, že byste mě zklamali, že mohlo to být o něco lepší. Hodně si polepšil váš soupeř, zatím na nápověd je to 7-5 nebo 7-4 a další body budeme přidávat za chvíli. Teď se budou stavět vysoké komíny.
velmi důležité VIP osoby, dalo by se říct, že ve vás skládají týmy opravdu velké naděje. Jak probíhal trénink? Těžko. Těžko. A má to nějaký výsledek dobrý, pozitivní? Snad jenom to, že se mi méně klepou ruce. To je důležité. Zjistili jste mimochodem, jestli jsou některé kostky vhodnější pro stavbu těch základů a podobně? Určitě jsou některé vhodnější, dokonce některé strany jsou vhodnější. Opravdu? A je to nějak seskupeno podle barev, že tam ta barva, tam ta a No, potom tak tam trošku, no. Jo. Nebo máte konkrétní kostky? My jenom vytipované? víme, že bílý prostě ne. Tak to se těším. Teď si můžete postavit základy a ještě mi řekněte, vsadila byste na váš tým hodně bodů nebo málo? No tak já bych sadila tak akorát přesně. Akorát přesně. Jestli vám to nějak pomohlo, to teda nevím. Podíváme se, kolik je akorát přesně v konkrétním vyjádření. To je celkem akorát přesně, si myslím. Diváci už vědí, kolik bodů je ve hře. Podíváme se ještě k vám. Tady to byla určitě velmi strategická otázka, kolik bodů vsadit. I tady máme jasno. No a ještě počkáme. Prvních 5 kostek, to je to, co si můžete hezky ještě postavit, nachystat, připravit. A potom už budeme přidávat kostky jenom jednou rukou. Já vás budu hezky časovat a samozřejmě vítězí ten, kdo postaví větší komín. Tak, jak jsme na tom? A teď už soutěžně. 6. kostka. Výborně, budeme se střídat. 7. kostky, pánové. Máme čas. 8. kostky. A jdeme dál. 9. kostky, pánové. Bude hrát nervozita velkou roli. 10. kostky. Nikdo to nechce zkazit. Teď to bude těžká situace. Ta 11. kostka bude hodně zásadní. Pojďme na ní. Teď. 11. kostka. A 11. kostka po velkém boji rozhodla. Musíme sportovně pogratulovat červenému týmu. Byly to parádní výkony. Tady jsme tak akorát vsadili 3 body, plus 5 je báječných, plus 8 pro červené. A moji oblíbení nováčci vsadili 2 body, takže ty 2 body právě teď upíšeme. -2 pro modré družstvo a pustíme se do toho nejdůležitějšího. Čeká nás soutěžní tajenka. Chcete, modří, ještě dokoupit nějakou nápovědu? Ne. Nechcete zatím, u červených je zbytečné se ptát, takže se postavte zády k sobě a dobře poslouchejte. Odhalíte podle vašich nápověd jedno dílo? Rozbalujte nápovědy. Jednu za druhou. Těch červených to bude trvat zřejmě o něco delší dobu. Modří mají 4 indicie, ale i to by mohlo stačit. Ptám se na jedno dílo. Tak, kdo bude jako první? Kdo si tipne? Babička? Není to babička. Není to babička. Červení mají možnost zkusit to. A pokud se nehlásíte, tak mohou obě družstva. Popelka. Popelka. Jo. Je to tak, ano. Tak je vidět, že síla tohoto týmu se opět projevila. Podíváme se postupně. Máme tady nejprve letopočet a to je? Natočení té pohádky. Ano, rok vzniku této pohádky. Pak je tady kniha Božena Němcová pohádky. Že je to na způsob pohádek. Je to na motivy pohádek Boženy Němcové. Pak je tady hodně zvláštní kombinace, česká vlajka a tohle je bývalá Německá demokratická republika, NDR. Že to bylo ve spolupráci. Ano, točilo se to vlastně jak s našimi, tak s dalšími herci a členy štábu z NDR. Pak tady máme... Režiséra. Ano, Václav Horlíček režíroval. Je tady postava... Fotka prince. No a tady není přímo jako princ, ale jakožto herec Pavel Trávníček a ten hrál opravdu toho prince. No a tohle je stěžejní věc. Střevíček. Střevíček. Takže ještě jednou nahlas, kapitánko, řekni tu tajenku. 3 oříšky pro popelku. Ano, takhle to mělo vypadat. Teď pro vás opět velmi příjemná záležitost. Plus 15 bodů na vašem skóre. A my gratulujeme, protože jste dnes obhájili
vaše úžasné výkony, máte hat-trick a jdeme do finále. Dneska se nám opět ukázalo, jak je dobré zvolit si správný název týmu. Modří si říkají nebreč a teď bych to mohl takhle jmenovitě říct nebreč, nebreč, nebreč a nebreč. Co by si řekl ty jako takové zhodnocení vašeho vystoupení tady v Bludišti? A nebreč, prosím tě. No, jsme tu přece jen poprvé. Jo. To byli vaši soupeři taky a vyhráli, no, ale drželi jste se celkem. Kde byly ty největší rezervy? Co by se dalo ještě zlepšit do příště někdy? Určitě mačkání tlačítka. No vy jste ale mačkali teda hodně silně, ale většinou hodně pozdě, že jo? No, právě. Když jste věděli, tak to byla pecka taková. Tak my vám dáme, abyste na nás nezanevřeli, krásná trička. Doufám, že se vám tady u nás líbilo. Děkujeme za reprezentaci. Myslím, že jste byli hodně fajn. A vy už se, prosím vás, nenechte ničím rušit, protože před vámi je konečně třetí pokus, abyste poprvé odešli z Bludiště s cenami. Je to možné vůbec, kapitánko? Ano, pevně věříme, že Tak se na nám to dneska potřetí povede. a snad už s dobrým koncem. Teď ještě divácká soutěž. Minule jsme zjišťovali, jestli byste věděli, jak se jmenuje první rychlovlak světa, který byl uveden do provozu v Japonsku a jezdí 3x vyšší rychlostí než naše pendolino. A správná odpověď zní Shinkansen. Výhercům už putují tyto nádherné encyklopedie a pro ostatní diváky tady máme další šanci. Napište nám, jak se jmenovala zpěvačka, která hrála ve filmu Evita z roku 1996. Jméno té zpěvačky nás zajímá. No a teď veledůležitý třetí a poslední pokus dnešních vítězů. Je to na vás. Vím, že už jste nazbírali dostatek zkušeností během těch předchozích 2 pokusů. Zou nahoru, nahoru. Pozor na tu červenou, výborně. Snažte se, ať to máme dneska s dobrým... Pozor, nevadí, škoda, ta už nevypadne. Máte naštěstí tak velké skóre, že by to nemuselo vůbec vadit. Za každou špatně umístěnou kuličku strháváme 5 bodů, ale to vůbec nevadí. Tak jemně, opatrně položte náš vzácný balancovník. Teď konečně přijde chvíle, postavte se sem hezky ke mně a my vám slavnostně přidáme ceny zlatého bludišťáka. Pojď si taky sáhnout, jaký to je prostě, jo, paráda. Tak, kapitánko, já myslím, že vaše působení v Bludišti bylo docela fajn. Dnes konečně i se zaslouženou odměnou. Co by si vzkázala těm dalším, kteří uvažují, že by to zkusili? Že to rozhodně není špatný nápad a že se tady aspoň pobaví. A že se dá i jako nové družstvo porazit zkušenější tým, jak se to podařilo vám? Ano, jde Taky to. a dá se i balancovat. A ještě to není všechno, přichází Pája z Lanového centra, který má pro vás další odměnu. Já vám gratuluju za vaše výborné výkony na lanech a předávám vám poukaz na těch 2000 z našeho centra Lanového centra Proud. Takže si užijete i s diváky a vašimi fanoušky Lanové centrum, hezky to natrénujte. Příští týden tím pádem uvidíme 2 úplně nová družstva. Nechte se překvapit, jak silná budou a jak se jim bude dařit. Já se na vás samozřejmě těším, mějte se báječně a pamatujte si, kdo nezabloudí v Bludišti, ten se ani ve stříteži nestratí. Ahoj!